uslyšíte, až to budu Ninjago. Čekám na tebe. Tati. Promiň, co byla poslední věta? Cože? Unikla mi poslední věta. Ale já nic dalšího neříkal, jenže čekám na tebe a to bylo vše. Tati. Takže můj vlastní syn je můj největší nepřítel. No potěš, to je hustý. Baby, now we got bad love. You know it used to be bad love. Now we got problems. Složil jsem přísahu, že sestavím tajný oddíl Ninja. Jste ochotní riskovat životy za Ninjago? Jo, jdu do toho. Jo. Možná. Garmadon! Utíkej! Uvízl jsem! Vím, chceš, abych se zachránila, takže mizím. Nikdy na tebe nezapomenu! O to jsem se tě neprosil, vrať se! Haló? Kdo je to? Lloyd Garmadon, tvůj syn. Vytočil jsem tě omylem. Netrap se, Lloyde. Rodiče si člověk nevybírá. Třeba moje máma je střelená a sbírá mušle. Tvůj táta srovnává města se zemí a napadá lidi. Takže všichni mají nějaký vrtoch.